David Kaše má za sebou hektické období, ve kterém hodně cestoval mezi Evropou a Severní Amerikou. Nejen o draftu jsme si ho pozvali k povídání do našeho studia. Zdravím vás, Davide. Dobrý den. Davide, jaké byly ty poslední týdny a dá se říct i měsíce, kdy jste toho nacestoval opravdu hodně? Tak pro mě to bylo hodně náročné. Vlastně na konci sezóny ještě jsem absolvoval mistrovství světa do 18 let. Pak jsme se vrátil a jel jsem s bráchou na dovolenou do Egypta, kde jsme se to moc užili a už jsem se tam pomalu připravoval na předraftové testy v Buffalu. Pak jsem se vrátil a absolvoval jsem ještě kemp v Kravařích s národním týmem do 20 let a pak jsem se vrátil sem, kde jsem týden pracoval s klukama a s kondičním trenérem Péťou Švehlou. Přípravu na další sezonu, bohužel jenom týden a pak vlastně byl draft a po draftu jsem odletěl do Filadelfie na nováčkovský kemp. Z toho, co říkáte, mi možná maličko vyplývá, že jste unavený. Jak se tedy cítíte z pohledu té únavy? Tak trochu jsem, ale nějak na to nemyslím. Chodím brzo spát. Je to trošku jiný oproti minulý sezóně, ale musím si zvyknout na všechno a jak říkám, no. Je to těžký, ale nic jiného nezbývá. Začneme tím před draftovým kempem nebo těmi předraftovými testy. Vyzvídal jste během dovolené nebo i během sezony u bratra hodně, jak to tam chodí, abyste měl představu? Tak brácha mi něco říkal, na co se mám připravit, tak, ale nevím, nějak jsem to tam absolvoval. Užíval jsem si to, bylo tam i pohovory s manažerama různých týmů a bylo to fajn. Potvrdilo se něco z toho, co vám Ondra říkal, že vás čeká? Tak myslím si, že byl 100%, že tam řekl naprosto, co mi řekl, tak tam bylo naprosto všechno a trochu mi to pomohlo. Připravoval jsem se na to tady s Petrem Švehlou a jak říkám, nějak to dopadlo a jsem za to rád. No. Vy jste zmínil ty pohovory nebo rozhovory s týmy. Kolik jste jich absolvoval? Protože vím, že u hráčů se ty počty liší, tak kolik jste jich absolvoval vy? Já jsem absolvoval 9 pohovorů jsem měl z klubu NHL. Byla mezi nimi nakonec i ta Filadelfie, která vás poté draftovala? Byla. A s jakými pocity jste se vracel potom do Čech, protože do draftu ještě přece jenom nějaký čas býval, tak jak jste se cítil po těch pohovorech a po těch testech? Tak já jsem to nějak nevnímal extra, myslím si, že asi tam spíš jde o to, aby si nás ty týmy okoukly, nějak ty hráče, co nějak extra neznají, ale myslím si, že nějak extra to ten draft asi myslím neovlivní. Takže neměl jste třeba pocit, že vás to maličko přesvědčilo o tom, že je o vás zájem z tohohle pohledu na ty testy? Já si myslím, nevím, no, těžko říct, bylo tam asi 120 hráčů, ale nevím, jestli to ovlivní nebo ne. Vy jste přiznal, že jste byl hodně nervózní během draftu. Byl jste nejnervóznější z té vaší hokejové rodiny, nebo třeba taťka s Ondrou byli nervóznější? Tak mamka koukala na film v obýváku, ale sledoval jsem to s bráchou a s taťkou, ale nejvíc jsem byl asi já, protože ze zkušeností z minulého roku, tak táta nějak už tak extra nervózní nebyl, ale jelikož to byl můj draft, tak já byl hodně. Zahřálo vás, že jste přišel na řadu dřív než Ondra? Tak určitě mě to zahřálo. Byla taková i motivace, ale já jsem byl strašně rád, že jsem objevil to moje jméno a že mě jsem rád i hodně, že mě vzal tým Philadelphia. Čekal jste třeba sám sebe dřív? Tak popravdě možná trochu jo, ale jak říkám, jsem rád, že mě tým Philadelphia vzal a to je pro mě hlavní. Jste říkal, že jste rád, že je to právě Philadelphia, z jakého důvodu? Tak já jsem měl rád vždycky Philadelphia, i když tam byl Jarda Jágr, mám rád i Kubu Voráčka, takže i vlastně, když můj kámoš Franta Wagner byl v Americe, tak mi přivez tričko i čepici, takže tak, no. Ta jejich, dá se říct, hodně agresivní historie tedy vás neodrazovala od toho přát tomu týmu, protože dřív bývala Philadelphia synonymem hodně agresivní hry. Já si myslím, že už je to úplně jiný, ta doba šla úplně jinam a myslím si, že to je super klub a
Nevím. V téhle souvislosti mě napadá ještě jedna věc. Ilka Sinisalo, otec Tomase, který tady hrál, byl několikrát tady v Chomutově a jako šéf evropského scoutingu Flyers možná má docela velké slovo. Myslíte si, že vám to mohlo pomoct k tomu, že vás draftovala právě Philadelphia? Tak těžká otázka, nevím, možná jo, možná ne. Netuším, viděl jsem se tam s ním na tom nováčkovském kempu, ale možná jo, jak říkám, možná jo, možná ne, těžko říct. No. Co vůbec ten nováčkovský kemp, jak jste ho prožíval, protože co jsem měl možnost sledovat, tak to nebylo vyloženě jenom o hokeji, byly tam i nějaké aktivity mimo? Tak bylo to hodně náročné, si myslím, protože jsme zase měli budíček v 7 ráno a končili jsme ten program 7 večer, celý den jsme byli na zimáku, takže si myslím, že už jenom z tohohle pohledu to bylo hodně náročné, ale byly tam takové ty doplňky, jeden den jsme měli na pláži a různé atrakce, kde byli lidi, autogramiáda, takže to bylo moc fajn a já jsem si to užíval den od dne. Mně z toho, co jsem viděl, trošku přišlo, že Philadelphia hodně slázela na takový team building, že i ty věci na pláži byly hodně spojené na spolupráci mezi jednotlivými hráči. Vnímáte to třeba podobně, že hodně staví na tom týmovém duchu? Já si myslím, že jo. Právě, že to bylo takovým stylem, si myslím, že i oni to tak cítili. Vlastně jsme šli společně do moře a pak jsme soutěžili různě mezi sebou v partičkách, takže myslím si, že takovým stylem to asi bylo. Na druhou stranu ta rivalita asi trošku byla cítit, protože přece jenom každý se chtěl ukázat. Tak rivalita byla, ale myslím si, že kluci byli hrozně fajn a myslím si, že si to užívali jako já. Jak se těšíte na tu nadcházející sezonu, protože se dá předpokládat, že Philadelphia vás bude hodně sledovat, to znamená pro vás velká výhoda, že budete bojovat o místo v extraligovém týmu. Tak já jsem moc rád, že jsme vlastně postoupili zpátky do extraligy. Budu bojovat vo fleka, abych hrál a doufám, že budu hrát a já říkám, no, myslím si, že se na mě budou jezdit koukat nějaký ty trenéři, manažeři, bude i záležet i hodně na mě, jak budu hrát na mezinárodní scéně a já doufám, že tahle sezona bude pro mě dobrá. Dobrá sezona, napadá mě tedy získat si stabilní místo v extraligovém týmu Pirátů a znovu reprezentovat na mistrovství světa hráčů do 20 let. Je to takový plán pro vás? Tak ten můj cíl je hrát vlastně na mistrovství světa 20 letech a být takový ten základní kámen vlastně tady doma, tady Pirátů Chomutov. A já říkám, no, budou se jezdit na mě koukat a určitě chci, aby se mi tahle sezona povedla a třeba podepíšu jako můj brácha, no. Jak se vám vůbec trénuje pod panem Růžičkou, protože se říká, že to je nejlepší český trenér a je to ikona českého hokeje, tak jak se vám pod ním trénuje? Tak on už tady vlastně byli minulý rok, myslím si, že to je super coach a já to nějak nepocituju, pod kým trénuju, já se snažím makat naplno u každého trenéra a snažím se dát 100% vlastně tomu týmu. No. Pro vás ještě taková jedna novinka v příští sezóně, poprvé vlastně nebudete muset používat košík, který musí používat hráči do 18 let. Z těch prvních tréninků cítíte, že to je velká změna? Tak jelikož už jsem měl plexisklo ve Philadelphii na tom nováčkovském kempu, tak tady už je to takový celkem v pohodě, ale bylo toho pro mě velká změna, teda bych pravdu řekl. Občas se mi zrudly oči, ale jak říkám, to k tomu hokeji patří a musím se na to zvyknout. Ne? Znamená, teď už dá se říct, že jste si zvykl? Jo, zvyknu. A ještě poslední věc mě napadá, váš bratr bude hrát na 99% v Zámoří, takže předpokládám, že tak, jak to máte mezi sebou nastavené, tak budete sledovat jeho výkony a úspěchy. Jo, tak určitě, já si myslím, že v dnešní době přes mobil a to si budeme pořád, myslím si, že každý den v kontaktu a doufám, že se mu tam bude dařit a uvidíme, jak se s tím popere. No. Kdybyste si měl zahrát na prognostika, myslíte si, že je reálné, že Ondra se dostane do prvního týmu Ducks v této sezóně? Tak já nevím, myslím si, že je hodně velká konkurence, ale podle mě dostane šanci na tom kempu a uvidíme, jak to no. Tak jo, Davide, děkuji za příjemné povídání, ať se daří v příští sezóně. Díky, mějte se, aspoň.